Nazdar lidi, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na top 8. Ano, je to tak, tentokrát tady máme top 8 za tuhle tu sezonu Season 4, takže jdeme na to a let's go. Takže top 8 se umístila The Order, na top 7. místě se umístila The Paradigm, na 6. místě se umístil The Scientist, na 5. místě se umístil The Visitor, všechno to jsou The, jo, takže tak. Každopádně na 4. místě se umístil The Origin, na 3. The Foundation a na předposledním místě se umístila The Imagined, nebo Imagined, no to je jedno, prostě Imagine. A na 1. místě se umístila Paradigm z reality, jakoby, takže tak. Každopádně děkuju všem, kdo koukali tohle video až do konce. Můžete dát like a odběr, sdílet video a uvidíme se zase příště, čau. Čo za ní myslivé zpéro na klobouku. Pejsku náš, co děláš, jest tak veselá, ale řekl bych vám, nevím se.